So it is stated that among the living entities, some are transmigrating upwards, some are migrating downwards. Takže je řečeno, že mezi živými bytostmi některé transmigrují nahoru a některé transmigrují dolů. On millions of planets in the universe. Existují miliony planet ve vesmíru. But some very fortunate souls get the mercy of Krishna. Ale některé velice šťastlivé duše dostanou Krishnovu milost. By coming in contact with a spiritual master. Tím, že se dostanou do styku s duchovním mistrem. And then by the combined mercy of Krishna and the Guru, one gets the seed of devotional service. A potom spojenou milostí Guru a Krishny dostaneme semínko oddané služby. And the Bhakti Lata Bij, seed of devotional service, it's sown in the heart of the fortunate soul. Semínko oddané služby, Bhakti Lata Bij, je potom zasazeno do srdce podmíněné duše. And then the seed is watered by hearing and chanting about Lord Krishna. Potom to semínko je zaléváno nasloucháním a opěváním Pána Krišny. And the seed begins to grow and it continues to grow all the way till it reaches Goloka Vrindavan. A to semínko začne klíčit a pokračuje v růstu, dokud nedosáhne Goloka Vrindavany. Having passed through the coverings of the universe, pronikne obaly vesmíru. And it takes shelter of the lotus feet of Krishna. A pak přijme útočiště u lotosových nohou Pána Krishny. And then it the plant grows and produces fruits. Ta rostlinka roste a produkuje plody. Of love of Godhead. Plody lásky k Bohu. Which can be enjoyed then by the devotees. Které potom si užívají oddaní. Well, that is the process which begins with the initiation. A to je proces, který začíná zasvěcením. Initiation means to begin. Zasvěcení znamená začátek, začít. On the beginning of spiritual life takes place when one is initiated začátek, by the bona fide spiritual master. Začátek duchovního života znamená dostat zasvěcení od bona fide duchovního mistra. And then, by the combined mercy of Guru and Krishna, one achieves perfection. A potom spojenou milostí Guru a Krishny dosáhneme dokonalosti. It is said also, yasya deve pura bhaktir yata deve tathagaro tasyaite katita hyarta prakashante mahatmana. That if one has implicit faith in both Guru and Krishna, then all the imports of the Vedic knowledge are automatically revealed. Tento verš říká, že jestliže má někdo neochvějnou důvěru jak v Gura, tak v Krishnu, tak potom veškeré významy ved jsou mu zjeveny. So there's no calculation of how fortunate it is to be rescued from the ocean of material suffering. Takže my vůbec nemůžeme odhadnout, jak obrovské máme štěstí, když jsme zachráněni z toho materiálního oceánu. So Krishna is the guru within. Krishna je guru uvnitř. Antaryami. And the spiritual master is the guru without, the outside. Antaryami,
A duchovní mistr je guru vně. And they're teaching the same thing. A oni učí stejnou věc. Spiritual master is considered to be a manifestation of Krishna. Duchovní mistr se považuje za projev Krishny. Krishna's special mercy in this form. On je Krishnova speciální milost v této podobě. He is not God, but he is servitor God. On není Bůh, ale je služebník Boha. Therefore in the shastras it says sakshad hari tvena samasta shastre ruktas tata bhavyate vasadbi kintu prapodya priya eva tasya vande guru shri charananavindam. Spiritual master should be honored as much as the Supreme Lord. Proto šástra říká sakshad hari tvena samasta shastre, že duchovní mistr má být uctíván stejně jako nejvyšší pán. Because the Krishna is the goal to get Krishna, and the spiritual master is endowed with the power to give Krishna. Protože cílem je získat Krishnu. A duchovní mistr je vybaven tou milostí, tou mocí dát Krishnu. This is the most important opportunity, the important most important day of one's life is the day that one accepts Krishna and Krishna accepts him. Proto ten nejdůležitější den v životě je ten den, kdy my přijmeme Krishnu a Krishna přijme nás. Sometimes people say that it's not necessary to have the spiritual master present. You can take initiation from a spiritual master that's departed. Někteří říkají, že není potřeba mít duchovního mistra, který je přítomen, že můžete přijmout zasvěcení od nějakého duchovního mistra, který už odešel. But part of the process is that one has to be accepted by the spiritual master, not only that one accepts the spiritual master, but he must be accepted by the spiritual master. Ale součást procesu je, že nejenže my přijmeme duchovního mistra, ale taky ten duchovní mistr přijme nás. And that process is described by Srila Sanatana Goswami in the Hari Bhakti Vilas. Tento proces popisuje Sanatana Goswami v Hari Bhakti Vilase. That the student or the candidate and the spiritual master must observe one another for a period of time of not less than 1 year. Že ten student nebo kandidát a duchovní mistr se musí navzájem pozorovat minimálně po dobu jednoho roku. And the disciple or the candidate then decides whether I can surrender to this person. Ten kandidát nebo žák se může pak rozhodnout, jestli se může té osobě odezvat. And the spiritual master decides, can I deliver this person? A duchovní mistr se rozhodne, dokážu tuhle osobu osvobodit? Then if both are in agreement, then initiation can take place. A jestliže oba souhlasí, tak může přijít zasvěcení. It's not sufficient that one simply accepts the spiritual master. He must also be accepted by the spiritual master. Nestačí, když pouze někdo přijme duchovního mistra, ale musí být taky duchovním mistrem přijatý. So those who are taking Harinam Diksha today, the first initiation, this is very auspicious for them. Takže ti, kteří dnes přijímají Harinam Dikšu, první zasvěcení, to je pro ně velice příznivé. And for everyone, because it is another example of the mercy of Krishna. A je to příznivé pro všechny, protože to je další příklad Krishnovy milosti. How by Lord Chaitanya's causeless mercy, those who are not familiar with Krishna culture, Vedic culture, are
being given the opportunity to become Vaishnavas. Je to příklad, jak Krishnovou milosti osoby, které neznají Krishnovou kulturu, védskou kulturu, tak mohou získat tuto milost a stát se Vaishnavy. Certainly, all the previous acharyas in the Brahma Madhva Gaudiya Sampradaya are pleased to see this. Zajisté všichni předchozí acharyové v Brahma Madhva Gaudiya Sampradaya jsou velice potěšení. It's a misconception to think that only one who is born into a Vaishnava family or into a Brahmin family is eligible to take Vaishnava initiation. Je to špatné pojetí, když si někdo myslí, že pouze ten, kdo se narodil v brahmanské nebo vaishnavské rodině, může přijmout zasvěcení. Because as we chanted process of remembering Krishna is so purifying that anyone can become purified. Protože proces zpívání a vzpomínání na Krishnu je tak mocný, že každý se může očistit. Om apavitra pavitrava sarvavastam gatopiva yatsmare pundaripakaksham Sabaya Bhyantara Suchi. Shri Vishnu, Shri Vishnu, Shri Vishnu. Remembering Vishnu purifies everyone. Vzpomínání na Vishnu a očišťuje každého. And the process of devotional service is learning how to remember Vishnu all the time. A proces oddané služby znamená naučit se, jak vzpomínat na Vishnu a neustále. The spiritual master teaches us how to do that? What is the science? Duchovní mistr nás učí, jak to udělat. Jaká je ta věda? Well, taking initiation means that one is seriously interested in being a spiritual scientist. Jestliže někdo přijímá zasvěcení, to znamená, že se velice vážně zajímá o to, aby se stal duchovním vědcem. He wants to learn how to always remember Vishnu. Chce se naučit, jak neustále vzpomínat na Vishnu. Smartavyam satato Vishnu, Vishmartavyam dujatujit. And preparing during life how to remember Vishnu so that at the time of leaving this body one will be able to remember Vishnu easily. Připravujeme se tak, že během života se učíme vzpomínat na Vishnu a to nás připraví na to, až v okamžiku opouštění těla budeme moci jednoduše vzpomínat na Vishnu. By practice this is possible. Praktikováním je to možné udělat. There are offenses to be avoided in chanting the Hare Krishna mantra. Existují přestupky, kterým se musíme vyhýbat při zpívání Hare Krishna mantry. And it is the duty of the spiritual master to teach the disciples about these offenses, how to avoid them. A je povinností duchovního mistra naučit žáky, jak se vyhýbat těmto přestupkům. First offense is to blaspheme the devotees who've dedicated their lives for propagating the holy name of the Lord. První přestupek je pomlouvat oddané, kteří odevzdali své životy rozšiřování svatého jména. Because Krishna's devotees are very dear to him. Protože Krishnovi oddaní jsou mu velice drazí. He doesn't tolerate any offenses against them. Tak on netoleruje žádné přestupky proti ním. So on the path of bhakti one has to be cautious because he's getting a good opportunity to associate with saintly devotees. Na cestě bhakti musíme být velice opatrní, protože dostáváme dobrou příležitost, jak se sdružovat s oddanými. But if he misuses that opportunity and becomes very proud and arrogant and thinks he can offend or in some way blaspheme the devotees who've dedicated their lives
for serving Krishna, then he becomes an offender. Pokud ale někdo zneužije tu příležitost a je velice arrogantní a nafoukaný a myslí si, že může pomlouvat a urážet oddané, tak nadělá přestupky. And his attempts at spiritual life fail. A ten jeho pokus o duchovní život selže. Second offense is to consider the names of the demigods, such as Lord Shiva, Lord Brahma, to be equal to or independent of the name of Lord Vishnu. Druhý přestupek je považovat jména polobohů, jako je Brahma nebo Shiva, za rovnocenná nebo nezávislá na jméně Vishnu. Certainly the demigods are exalted personalities and deserve to be honored and respected by everyone. Polobozy jsou vznešené bytosti a zaslouží si úctu od všech. But if someone overestimates the value of the demigods and places them on an equal level with Lord Vishnu and wants to chant the names of the demigods instead, then that is an offense to Krishna. Pokud ale někdo přeceňuje polobohy a dává je na stejnou úroveň a jejich jména na stejnou úroveň a myslí si, že může zpívat jejich jména, tak dělá přestupek vůči Krishnovi. The Vedas say that one who equalizes Rudra or Shiva and Vishnu is a Pashandi, is a atheist. Je řečeno, že ten, kdo je klade na stejnou úroveň Rudru nebo Shivu, tak taková osoba je ateistou. An atheist means one who does not accept God. Ateista znamená ten, kdo nepřijímá Boha. So why then is such a person an atheist? Proč by tedy takový člověk byl ateista? They may say, no, I believe in God. I believe in God, and God is Vishnu, God is Shiva, God is Durga, God is Indra. On může namítnout, no, ale já věřím Boha. Bůh je Vishnu, Shiva, Durga, Indra. That's like a person saying, yes, I believe in the prime minister. Jako kdyby někdo řekl, ano, já věřím v ministerského předsedu. What is the prime minister's name? Jak se jmenuje teďka? Předseda vlády? Sobotka. So if someone says, yes, I believe Sobotka is the prime minister. Ano, já věřím, že Sobotka je předseda vlády. George is the prime minister. A Jirka je taky předseda vlády. Katrina is the minister, prime Katka minister. Je taky předseda vlády. Dog is the prime minister. Pes je taky. So if someone says, I accept so many different prime ministers. Tak někdo takhle může říct, no já přijímám tolik předsedu vlády. That means he doesn't really accept any prime minister. To znamená, že nepřijímá žádného předsedu vlády. Third offense is guru avagya, to disobey the orders of the spiritual master or to consider him an ordinary man. Třetí přestupek je neposlouchat pokyny duchovního učitele nebo ho považovat za obyčejnou osobu. Accepting a spiritual master is like accepting a captain of the ship that is supposed to take you across the ocean. Přijetí duchovního mistra je jako přijetí kapitána lodi, která vás má převést přes oceán. If you agree to be on his crew, then part of the agreement is you have to follow his orders. Jestliže chcete být částí jeho mužstva, tak součástí toho je přijímat jeho rozkazy, pokyny. Even in when we ride in an airplane now, today, they tell you before the flight goes off, you must follow the instructions of all the crew members. I v dnešní době, když letíte letadlem, tak vám nejdřív řeknou, musíte přijímat veškeré pokyny toho, té posádky. And the crew members are headed by the captain. A jako v čele té posádky kapitán. And if you raise your hand, say, wait a minute, wait a minute.
A když vy zvednete ruku a řeknete počkat. I don't accept that I'm going to follow all the instructions of the crew members. Já tohle nepřijímám, já nebudu následovat všechny pokyny té posádky. They say, okay, take off your seat belt. Tak oni řeknou, no tak si odepněte pásy. You can get off the plane. A vystupte si, prosím. No, you don't fly. Nepoletíte s námi. That's qualification to fly. Tohle to je kvalifikace, abyste mohli letět. Similarly, if you want to cross the ocean of material existence, qualification is you have to agree to follow the instructions of the captain. Podobně, abyste překonali oceán materiální existence, tak musíte souhlasit, že přijmete pokyny toho kapitána. He's trained to take you across the ocean. On vás převeze přes ten oceán. And you have to be a good passenger or a good crew member. A vy musíte být dobrým pasažérem nebo členem posádky. Fourth offense is to ninda shastra, to blaspheme the shastras or the Vedic literatures, or to consider them mundane. Čtvrtý přestupek je pomlouvat vědská písma nebo je považovat za světská. The Vedas are the manifestation of the Lord's breathing or instructions. Vedy jsou projevem pánova dýchání, jsou to jeho pokyny. They're not to be taken as allegorical, except when they state that they're allegorical. Nemají se přijímat jako alegorické, kromě části, které vyloženě říkají, že jsou alegorické. They're not presented as something speculation. Nejsou prezentovány jako nějaké spekulace. They don't change. Nemění se. It's not that someone can change the scriptures whimsically. Nikdo nemůže náladově měnit písma. They're given by Krishna and Krishna's incarnation in the form of Veda Vyas. Jsou dány Krishnou a Krishnou inkarnací v podobě Veda Vyasy. So, if one has difficulty understanding certain parts, still he should not blaspheme or criticize. Jestliže někdo nemůže pochopit určité části, přesto by to neměl pomlouvat nebo kritizovat. He should think it's due to my own lack, my own disqualification, and for hopefully someday I will be able to understand. Taková osoba by si měla myslet, to je kvůli mé nekvalifikovanosti a já doufám, že jednoho dne to pochopím. If one does not have that conviction, then he's also not qualified to be initiated. Jestliže někdo nemá takové přesvědčení, tak taky není kvalifikovaný pro zasvěcení. The fifth offense, artavado. Pátý přestupek, artavada. Means exaggeration. To znamená přehánění. If the holy name, Harinamni, the holy name of the Lord, it is stated, it is so powerful that if one commits unlimited sins, still just chanting the holy name of the Lord once can eradicate all those sins. Je řečeno o svaté jméno, že když jsme udělali nekonečné množství hříchů, tak jediné zaspívání svatého jména je může všechny vymazat. Someone may say, "Oh, this is exaggeration." A někdo může namítnout, to je přehánění. How can someone be so sinful and just chanting some sound vibration vibrated in the throat, which is a material organ, and make some material sound like alphabet, and how can that free one from so many sins? Kdyby někdo udělal tolik hříchů, tak jak by ho mohlo od nich osvobodit pouhé pronesení nějakých několika slabik materiálními hlasivkami, nějaký materiální zvuk, jak by ho to mohlo očistit od hříchu? You're just saying that to try to get people to chant, therefore you tell them how powerful it is. Vy jenom chcete přesvědčit lidi, aby začali zpívat, a proto jim říkáte, jak je to mocné. And you're exaggerating. A vy přeháníte.
No, that's an offense. Ne, to je přestupek. The name of the Lord cannot be compared to anything material. Jméno Pána se nedá srovnat s ničím hmotným. What is the difficulty for if the name of the Lord Namachintamani Krishna Chaitanya Rasa Vigraha Purnashudho Nityamukto Binadvam Nami Namino. If the name of the Lord and the Lord are the same, what's the difficulty for the Lord to eradicate sinful reactions? Jestliže jméno Pána a Pán samotný se neliší, tak jaký je problém, aby to svaté jméno odstranilo veškeré hříšné reakce? Certainly, the Lord is more powerful than anything that might come from him or come from his front or from his back. Všechno, co vychází z Pána, nemůže být mocnější než on sám, ať už to pochází z jeho přední strany nebo z jeho zad. Sinful activities are considered to be the backside of the Lord. Hříšné činnosti se považují, že pochází ze zadní části Pána. But still, everything is coming from him. Ale přesto všechno pochází od něj. You cannot expect that the fire chief does not know how to eradicate some fires that he begins, that he starts. Nemůžete očekávat, že nějaký požárník nedokáže uhasit nějaký malinký oheň, který zapálí. The sixth offense is kalpana, which means imagination. Šestý přestupek je představivost. The impersonalists think that Krishna is imagination. Impersonalisté si myslí, že Krishna je jenom představivost. They think that the reality is the impersonal energy. Oni si myslí, že realitou je neosobní energie. And Krishna's body is just made of matter after all. So to consider him to be real is just imagination. A Krishnovo tělo je vytvořeno z hmoty, takže považovat ho jako za realitu je jenom představivost. But no, Krishna is real and Krishna is even the source of the Brahma Jyoti. Brahmanohi pratishtaham amritasya vyasya cha. Ale ne, Krishna je realitou a on je zdrojem i Brahma Jyoti. Seventh offense, namnad paladyasa hi papabuddhi, to commit sinful activities on the strength of chanting the holy names of the Lord. Sedmý přestupek je vykonat hříšné činnosti, hřešit na síle zpívání svatého jména Pána. Surely, even chanting one time the holy name of the Lord can eradicate all sins. Zajisté, jediné zaspívání svatého jména může vymazat veškeré hříchy. But if one thinks, I'll chant, I'll get rid of my sins, I'll commit more sins, I'll chant again, every week I'll continue this process. Tak někdo si může myslet, tak já budu řešit, pak zaspívám svaté jméno, zbavím se hříchu, pak budu vykonávat další hříchy a takhle každý týden. That's an offense. To je přestupek. Krishna is also very cunning and intelligent. He can tell if you're trying to cheat him. Krishna je velice inteligentní a dokáže rozlišit, když ho budete podvádět. Eighth offense is to consider the chanting of the holy names to be one of the auspicious ritualistic activities offered in the Vedas as fruit of activities karma kanda. Osmý přestupek je považovat zpívání Hare Krishna za jednu z běžných védských ritualistických činností jako plnonosné činnosti karma kanda. Because chanting the holy name is completely transcendental, it's not material. Protože zpívání svatého jména je naprosto transcendentální a vůbec není hmotné. So to compare it to something of this world such as a pious punya, a pious activity, or charitable activity, or something like that is an offense. Proto srovnávat svaté jméno s nějakou zbožnou činností nebo nějakou charitativní činností, to je přestupek. Because the benefit that one gets from material pious activities
is temporary and limited. Protože prospěch z materiálních zbožných činností je omezený a je dočasný. But the benefit that one gets from chanting the holy name is unlimited and transcendental. Ale prospěch ze zpívání svatého jména je neomezený a je transcendentální. The ninth offense is to instruct the faithless persons about the glories of the holy name. Devátý přestupek je poučovat o slávě svatého jména člověka bez víry. One has to be careful because if one doesn't use discretion, then he may instruct someone who may make offense. Musíme být opatrní, protože když nebudeme rozlišovat, tak můžeme dát pokyny někomu, kdo pak vykoná přestupek. Just like Krishna says in Bhagavad Gita, the wise should not disturb the minds of the faithless, but rather to engage them in works of devotion. Jako Krishna říká v Bhagavad Gita, že bychom neměli rozrušovat mysl těch, kdo nemají víru, ale radši bychom měli zaměstnat nějakým pozitivním způsobem. And the tenth offense is to maintain material attachments even after understanding so many instructions on this matter. A desátý přestupek je udržovat hmotné svazky, přestože jsme porozuměli tolika pokynům o těchto záležitostech. This means one should reduce the material attachments after initiation, not increase them. To znamená, že po zasvěcení bychom měli snižovat naše hmotné připoutanosti a ne je zvyšovat. The fever should not be increased to a higher and higher state. Horečka by se neměla zvyšovat. Yes. So those are the 10 offenses to be avoided. Takže to je 10 přestupků, kterým se musíme vyhnout. Also today we have devotees who will be given the brahminical initiation. Dnes tu máme také oddané, kteří dostanou brahmanské zasvěcení. That mantra, the Gayatri mantra, is given to those who have proven that they are steady in their devotional service. Gayatri mantra se dává těm, kteří dokázali, že jsou vytrvalí v oddané službě. That they are able to chant their 16 rounds every day and perform their devotional services regularly. Ti, kteří ukázali, že dokáží zpívat každý den 16 kol a vykonávají svou oddanou službu pravidelně. And so, as a special opportunity to bring them closer for understanding spiritual life, the spiritual master gives them the Gayatri mantra. Takže aby jim duchovní mistr dal ještě speciální příležitost přiblížit se ke Kršnovi, tak jim dá Gayatri mantru. Gayatri mantra is to help bring one closer for love of Godhead. Gayatri mantra nám pomáhá a přiblížit se a získat lásku k Bohu. Upaniti, to bring the student closer for understanding spiritual knowledge. To přivádí vlastně studenta blíže k pochopení duchovního poznání. And it also proves that the process of devotional service elevates one to the brahminical platform. A také to dokazuje, že proces oddané služby povznáší člověka na brahmanskou úroveň. Brahminical platform is the four regulative, following the four regulative principles, but, or at least that is the mode of goodness. But one who practices devotional service has already surpassed that stage. Že brahmanská úroveň znamená následování čtyř zásad, ale ten, kdo vykonal oddanou službu, ještě překonal tuto úroveň. So we ask all the assembled Vaishnavas to please give your blessings upon these devotees so that they may make full advancement without any impediments on the path. Takže žádáme všechny přítomné oddané, aby dali své požehnání těmto nově zasvěceným oddaným, aby neměli na své cestě žádné překážky a mohli dělat další stálý pokrok. Okay. So you can come and pay your dandabats facing this way.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. So, what are the four prohibitions you promised not to indulge in? Jaké jsou čtyři zakázané činnosti, které slibuješ, že nebudeš dělat? I will not eat meat, fish and eggs. I will not engage in gambling. I will not have illicit sex. I will not take any intoxication. And how many rounds will you chant every day? I will chant at least 16 rounds a day. A little bit more this way. The other way. Yeah, like that. That's good. Very good. Your name is Yogendra Das Adhikari. Hello. Yogendra Das means, Yogendra means servant of the great yogi, mystic yogis. Yogendra Das znamená služebník velkých yoginů, mystických yoginů. Such as Narad Muni. Jako je Narada Muni. Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna. So what are the four activities that you promise not to perform? Jaké jsou čtyři činnosti, které slibuješ, že nebudeš dělat? I will not eat any meat, fish or eggs. I will not have any illicit sex. No intoxication. And no gambling. And how many rounds will you chant at least every day? I will chant at least 16 rounds every day. Very good. Your name is Ishani Devi Dasi. Ishani is another name for Yogamaya, the potency of the Supreme Lord. Ishani je jiné jméno pro Yogamayu, energie nejvyššího pána. Hare Krishna. Teď poprosíme o daný, můžou chvíli chantovat na džapě, až tady připravím.